20. května 1940 dorazili první vězni do nového koncentračního tábora, který SS zřídili na okraji Osvětimi. To, co začalo jako dočasné zařízení, se brzy stalo klíčovou součástí nacistického represivního systému. Osvětim nebyl na turistických mapách, ale každý den vlaky přepravující stovky lidí přijížděly přímo do srdce komplexu, mezi elektrifikované ploty a aktivní komíny. Žádní turisté nepřišli. Přišli vězni. Cesta byla prvním filtrem. Vagóny bez oken, bez vody, bez sedadel. Uvnitř stálo celé dny 80 až 120 lidí. Po příjezdu nebyly k dispozici žádné občanské záznamy. Jen jedna ruka ukazuje doleva nebo doprava. Práce nebo eliminace. Jak doopravdy fungoval vyhlazovací aparát. Co tyto obrázky ukazují, co ještě nikdy nebylo ukázáno. A proč tak dlouho zůstávali mimo dohled veřejnosti? Osvětim, tábor, který se stal smrtelnou pastí. Na jaře roku 1940, když nacistické Německo upevňovalo svou kontrolu nad Polskem, říšské úřady přeměnily bývalá polská vojenská kasárna na okraji Osvětimi na to, co se později stalo největším průmyslovým komplexem smrti v moderních dějinách. Umístění Osvětimi nebylo náhodné. V jihozápadním Polsku, v regionu, který okupanti přejmenovali na Horní Slezsko, nabízela tato lokalita zásadní logistické výhody. Blízkost důležitých železničních uzlů, dostatečnou izolaci od velkých městských center a již existující infrastrukturu přizpůsobitelnou cílům říše. To, co začalo jako tábor pro polské politické vězně, se vyvinulo v systém 3 propojených táborů určených k zadržování, nuceným pracím a nakonec k systematickému vyhlazování. Železniční systém se stal hlavní tepnou mašinérie smrti. Z nádraží po celé Evropě vyjížděly transporty naložené stovkami lidí, kteří nevěděli, kam přesně míří. Vozy, původně určené k přepravě hospodářských zvířat nebo nákladu. Postrádali sedadla, funkční okna ani sociální zařízení. Každý z nich pojal 80 až 120 lidí, kteří byli nuceni stát během cest, které mohly trvat až 10 dní. Během těchto pekelných cest se žízeň, hlad a nedostatek větrání staly postupujícími muky. Extrémní teploty utrpení zesilovaly. Dusivé horko v létě způsobovalo těžkou dehydrataci. Mrazivý chlad v zimě způsoboval podchlazení. Zprávy přeživších popisují, jak nemocní, starší lidé nebo malé děti často během cesty umírali, což nutilo ostatní cestující sdílet prostor s mrtvolami, dokud nedorazili do tábora. Závěrečná etapa cesty vyvrcholila na tzv. Judenrampe, vykládací plošině, nacházející se mezi Osvětimi a Birkenau. Od roku 1944 s rozšiřováním železnic vlaky přijížděly přímo do Birkenau, což urychlilo proces vyhlazování. Okamžik příjezdu byl zachycen na fotografiích pořízených SSáky. Zmatené, vyčerpané tváře, vykukující malými otvory ve vagónech, na krajinu ostnatého drátu a strážních věží. Přistání bylo scénou kontrolovaného chaosu. Jakmile se dveře otevřely, důstojníci SS v doprovodu zuřivě štěkajících německých ovčáckých psů křičeli v němčině rozkazy. Raus, schnell, vypadněte, rychle. Vězni, dezorientovaní po dnech tmy, hladu a žízně, se potáceli dolů do světa černých uniforem, zbraní a násilí. K prvnímu oddělení došlo okamžitě. Muži na jedné straně, ženy a děti na druhé. Rodiny, které žily po celá léta, se rozpadly během několika sekund, často bez možnosti se rozloučit. Výběr byl proveden s mrazivou efektivitou. Lékaři SS, včetně Josefa Mengeleho, s pohledem vteřin posuzovali, kdo přežije a kdo zemře. Jednoduché gesto doleva nebo doprava určovalo opačné osudy. Starší lidé, těhotné ženy, malé děti a viditelně nemocní nebo oslabení jedinci byli pod záminkou dezinfekční sprchy odváděni přímo do plynových komor. Ti, kteří se zdáli být dostatečně silní na to, aby mohli pracovat, byli dočasně ušetřeni, i když pro mnohé to znamenalo jen delší cestu ke smrti. Pro ty, kteří byli vybráni jako pracovní síla, začal systematický proces dehumanizace. Nejprve je odvedli do registračních místností, kde se museli svléknout do naha a opustit poslední majetek, který je spojoval s jejich dřívějším životem. Vlasy byly kompletně oholené, a to jak u mužů,
tak u žen. Tato praxe, ospravedlňovaná jako hygienické opatření, plnila také psychologickou funkci, eliminovala individualitu a proměňovala lidské bytosti v identické jednotky v anonymní masě. Přidělení vězeňského čísla bylo dalším krokem v procesu depersonalizace. Úředníci tábora pomocí nástroje podobného jehlovému razítku vytetovali číselnou sekvenci na levé předloktí každého nového vězně. Tento bolestivý a ponižující postup symbolizoval konečnou transformaci. Už to nebyli lidé se jmény, ale spíše čísla v inventáři. Ve vnitřní správě tábora tato čísla zcela nahradila předchozí identitu. Přidělená uniforma se skládala z vertikálně pruhovaných modrých a šedých oděvů, vyrobených z hrubé látky, která dráždila kůži. Boty, často nesourodé dřevěné dřeváky nebo holínky obnošené z předchozího používání, způsobovaly bolestivé puchýře. Přes toto základní oblečení musel každý vězeň nosit na hrudi barevný trojúhelník, jehož barva určovala jeho kategorii v nacistickém klasifikačním systému. Červeně označení političtí vězni, zelený až běžný zločinec, černá pro ty, kteří jsou považováni za asociální, fialová pro svědky Jehovovi, růžová pro homosexuály. Židé bez ohledu na důvod svého zatčení nosili dvojitý žlutý trojúhelník tvořící Davidovu hvězdu, často překrývající jinou barvu v závislosti na jejich podkategorii. Toto vizuální kódování umožňovalo dozorcům okamžitě identifikovat typ vězně, což usnadňovalo uplatňování diferencovaného zacházení. Židé v této vnucené hierarchii vždy obsazovali nejnižší příčku, dostávali nejhorší pracovní úkoly a nejbrutálnější zacházení. Na konci registračního procesu byli vězni pro táborový archiv vyfotografováni ze 3 různých úhlů. Poté byli přiděleni do konkrétních kasáren, kde jim kápo, obvykle veterán s pravomocí delegovanou SS, vysvětlil táborová pravidla s měsící výhrůžek a varování. Uspořádání v kasárnách odhalilo další aspekt systematické dehumanizace. Stavby určené pro maximálně 700 lidí často pojaly více než 1000 lidí. Palandy, postavené na 3 úrovních, bez řádných matrací, nutili lidi spát na slámě, zamořené vší a štěnicemi. V neustálém boji o základní přežití se bojovalo o každý centimetr. Noví vězni od samého začátku chápali drsnou realitu tábora. Jakákoliv neposlušnost, pomalost nebo slabost mohla vést k okamžitému trestu nebo popravě. Neustálý kouř, stoupající z komínu krematoria, viditelný ze všech míst v táboře, sloužil jako neustálá připomínka osudu, který čekal ty, kteří zaváhali. Pro statisíce těch, kteří prošli vchodem do Osvětimi, korunovaným cynickým sloganem Arbeit macht frei, práce osvobozuje, znamenal vstup, začátek existence, kde smrt mohla přijít v mnoha podobách. Vyčerpáním, nemocí, hladověním, přímým násilím nebo pro mnohé v plynových komorách. Paralelní vesmír, kde byly normy civilizované společnosti pozastaveny a nahrazeny neúprosnou logikou systému zasvěceného průmyslové výrobě smrti. Hodiny smrti. Jak Osvětim fungoval na ruby. Osvětimský komplex nebyl jenom místem věznění. Fungovalo to jako pečlivě navržená struktura útlaku, kde každý prvek fyzického prostředí a každý aspekt denního režimu sloužil specifickému účelu, maximálnímu vykořisťování vězňů až do jejich konečného vyčerpání. Prostorová organizace komplexu odhalila tuto záměrnost. Osvětim Iki, hlavní tábor, využíval i již existující cihlová baráka, uspořádaná v úhledných řadách. Birkenau neboli Osvětim II, která byla mnohem větší, měla téměř industriální uspořádání se sektory rozlišenými podle kategorií vězňů. Ženský tábor, rodinný tábor pro Romy, tranzitní tábor a karanténní oblasti. Monovic neboli Osvětim III fungoval v podstatě jako otrocký pracovní tábor sloužící německému průmyslu IG, Farben. Celý obvod byl obklopen elektrickými ploty z ostnatého drátu, uspořádanými ve 2 rovnoběžných liniích s proudem 6000 V dostatečným k okamžité smrti. Mezi těmito liniemi se táhla neustále hlídaná sledovací chodba. V pozorovacích věžích, strategicky rozmístěných každých 150 metrů, byly v nočních hodinách umístěny stráže, ozbrojené kulomety a silnými světlomety. Tento systém fyzického zadržování byl doplněn psychologickým režimem permanentního teroru.
V této struktuře kasárna vykazovala záměrně nelidské podmínky. V Birkenau tato zařízení, původně navržená jako stáje pro 52 koní, ubytovala až 1000 lidí v extrémně přeplněných podmínkách. Dřevěné palandy, uspořádané ve 3 patrech, postrádaly řádné matrace, což nutilo vězně spát na slámě zamořené parazity. Během polské zimy, kdy teploty často klesly pod minus 20 stupňů Celsia, vedl nedostatek tepelné izolace a dostatečného vytápění k omrzlinám a těžkému podchlazení. Sociální zařízení prokázala naprostou neúctu k lidské důstojnosti. Sanitární bloky se skládaly z dlouhých řad otvorů v betonových kanálech, bez přepážek, které by poskytovaly soukromí. Přístup do těchto prostor byl přísně omezen na určité časy, což nutilo stovky lidí vyřídit si své základní potřeby v intervalech pouhých několika minut. Nedostatek toaletního papíru, tekoucí vody nebo odpovídajících hygienických zařízení proměnil tyto prostory v ohniska infekcí, kde se šířily nemoci, jako je úplavice a tyfus. Den v Osvětimi začal brutálně ještě před úsvitem. V 4:30 ráno ohlásil kovový gong začátek dne. Vězni měli jen pár minut na oblékání, rychlé umytí, pokud byla k dispozici voda, a přípravu místnosti k prohlídce. Jakékoliv zpoždění bylo trestáno bitím nebo odebráním potravinových dávek. První denní rituál, apel, byl jedním z nejděsivějších zážitků celé rutiny, bez ohledu na povětrnostní podmínky, přívalové deště, silné sněžení nebo extrémní teploty. Se všichni vězni museli seřadit v dokonale srovnaných řadách na centrálním náměstí, aby mohli být spočítáni. Tento proces by mohl trvat hodiny, pokud by se čísla neshodovala se záznamy. Pokud vězeň zemřel během noci, museli jeho spolubojovníci z kasáren odnést tělo zpět do formace, aby bylo zahrnuto do počtu. Po ranním apelu byla rozdána první denní dávka jídla. Tmavá, hořká tekutina, která se vydávala za kávu, obvykle bez skutečné nutriční hodnoty. S touto i snídaní v žaludku byli vězni rozděleni do komandos neboli pracovních skupin podle svých úkolů. Pochod na pracoviště se konal v uspořádaných kolonách, často za rytmu hudby hrané vězeňskými orchestry, což byla makabrózní juxtapozice, která umocňovala pocit zkreslené reality. Spektrum nucené práce v Osvětimi zahrnovalo širokou škálu aktivit, všechny charakterizované extrémně těžkými a nebezpečnými podmínkami. V továrnách IG Farben v Monovicu vězni manipulovali s toxickými chemikáliemi pro výrobu syntetického kaučuku, buna, bez dostatečné ochrany, čímž utrpěli chemické popáleniny a postupnou otravu. V blízkých lomech těžili jiný kámen nošením bloků, které přesahovaly jejich fyzické možnosti, pod dohledem kápů, kteří neváhali zbít každého, kdo projevil známky slabosti. V samotném táboře se o chod infrastruktury staralo několik úkolů. Rozšiřování kasáren, prohloubení odvodňovacích kanálů, údržba silnic a čištění latrín. Specifická skupina vězňů pracovala ve skladech známých jako Kanada a třídila věci zabavené nově příchozím, oblečení, boty, brýle, protézy a cennosti. Tyto předměty byly zpracovány, zabaleny a odeslány do Německa k opětovnému použití, což byla makabrózní ukázka ekonomické efektivity. Vnitřní správa tábora kombinovala německou byrokratickou přesnost se systémem delegované kontroly nad vybranými vězni. Hierarchie autority v každých kasárnách začínala blok LTST neboli vůdcem bloku, obvykle vězněm zkušeným následovaným stubendientem neboli asistenty a nakonec kápoj odpovědnými za konkrétní pracovní skupiny. Tato struktura vytvořila systém, v němž vězni sami vykonávali kontrolu nad svými spoluvězni, což vedlo k vnitřním rozporům a vynucené spoluúčasti na represivním systému. Strava byla navržena tak, aby udržovala vězně ve stavu chronické podvýživy, vypočítané tak, aby jim umožnila přibližně 3 měsíce práce, než dojde k fyzickému zhroucení. Denní dávka zřídka překročila 300 kalorií, což je méně než polovina toho, co bylo potřeba pro dospělého člověka vykonávajícího intenzivní fyzickou práci. Oběd se obvykle skládal z litru vodnaté polévky s téměř nepostřehnutelnými kousky tuřínu, brambor nebo zelí. Večeře se skládala z 300 gramů černého chleba,
někdy doplněného lžičkou syntetického margarínu nebo malým kouskem nekvalitní klobásy. Rozdělování těchto dávek vyvolávalo mezi vězni extrémní napětí. Ti, kteří měli na starosti distribuci, vězni v privilegovaných pozicích, často upřednostňovali přátele nebo krajany, zatímco nově příchozí nebo ti nejslabší dostávali ještě menší porce. Tato dynamika přežití narušila konvenční představy o solidaritě, ačkoliv se objevily i významné výjimky, kdy skupiny vězňů organizovaly systémy vzájemné podpory založené na národnosti, jazyku nebo ideologické spřízněnosti. Neustálý stav hladu měl zničující účinky. Tělo spotřebovávalo nejprve tukové zásoby, poté svalovou tkáň a nakonec vnitřní orgány. Postup směrem ke stavu známému jako muslimský, jak tábor označoval vězně v terminálních stádiích podvýživy, byl viditelný. Kostnatý obličej, propadlé oči, zpomalené pohyby, neschopnost soustředění. Tyto pokročilé případy byly během pravidelných lékařských prohlídek vždy vybírány do plynových komor. Disciplinární režim v Osvětimi fungoval prostřednictvím systému kalkulovaného teroru. I ty nejmenší přestupky vyvolávaly nepřiměřené reakce. Mluvení během práce, držení nepovoleného předmětu, nesundání čepice před důstojníkem SS nebo jednoduše svévolné vyčlenění k exemplárnímu trestu. Trestní metody sahaly od systematického bití dřevěnými tyčemi až po kruté úpravy, jako je zavěšení s rukama svázanýma za zády, což způsobovalo vykloubení ramen a postupné dušení. Blok 11 v Osvětimi fungoval jako vězení uvnitř tábora, místo, kterého se báli i ostatní vězni. Jejich cely zahrnovaly vězeňské prostory, kde museli trestanci stát v koji o rozměrech 90 x 90 cm, aniž by si mohli celé dny sednout nebo lehnout. Na vnitřním nádvoří mezi bloky 10 a 11 se nacházela černá zeď, kde se prováděly popravy zastřelením, často veřejně jako varování. Táborové ošetřovny zdaleka nebyly místy pro zotavení, ale spíše předpokojí smrti. Přístup k lékařské péči byl extrémně omezený a léky prakticky neexistovaly. Nemocní vězni byli nahnáni do speciálních kasáren, kde se ještě nejistější podmínky urychlovaly jejich zhoršování. Pravidelné lékařské prohlídky prováděné lékaři SS identifikovali ty, kteří byli příliš oslabení na to, aby mohli pracovat, a byli posláni přímo do plynových komor. Statistiky přežití odhalily smrtící účinnost tohoto režimu. Z přibližně 300 000 lidí deportovaných do Osvětimi v letech 1940 až 1945 tam zahynulo více než 100 000. Většina těch, kteří přežili, tak učinila proto, že byli převezeni do jiných táborů před dosažením bodu, odkud se fyzicky již nemohli vrátit, nebo proto, že dorazili v posledních měsících fungování tábora, kdy se systém začal rozpadat tváří v tvář spojeneckému postupu. Plynové komory, skutečný nacistický vražedný stroj. Na jaře roku 1943 dokončil komplex Osvětim instalaci svého industrializovaného systému smrti. 4 budovy označené jako krematoria druhá, třetí a first stály na různých místech v Birkenau. Každá z nich byla pečlivě navržena, nikoli jako jednoduchá hygienická zařízení, ale jako jednotky pro zpracování lidí optimalizované pro masové vyhlazování. Architektura těchto budov odrážela jejich smrtící funkci pod fasádou normality. Krematoria druhý 3, postavená jako polopodzemní cihlové a betonové konstrukce, měla vchody připomínající běžná dezinfekční zařízení. Centrální chodba vedla do velké místnosti zvané šatna, vybavené lavicemi a očíslovanými věšáky, kde byli deportovaní instruováni, aby si nechali oblečení pro pozdější vyzvednutí. Tato místnost byla přímo propojena s hlavní plynovou komorou. Obdélníkový prostor o rozloze přibližně 210 m2 s konstrukčními sloupy, nízkými stropy a falešnými sprchami instalovanými pro udržení iluze. Krematoria IV a V jednodušší konstrukce měla plynové komory v úrovni terénu s malými hermeticky uzavřenými okny, kterými SSáci vpravovali smrtící látku. Integrace šaten, plynových komor a krematorií do jedné budovy představovala vyvrcholení procesu technického zdokonalování, který začal improvizovanými zařízeními, jako byly bunkry 1 a 2,
chatky upravené pro první experimentální plynování. Technický návrh těchto smrtelných prostor kombinoval inženýrské a architektonické principy s logistikou vraždy. Dveře komory, vystužené kovem a opatřené silnými skleněnými kukátky, byly hermeticky uzavřeny tlakovými mechanismy. Větrací systémy zahrnovaly zvenčí ovládané přívodní a odvodní potrubí, které nejprve umožňovaly zavedení plynu a poté jeho odvádění, aby se usnadnil vstup personálu odpovědnému za odstraňování těl. Strop komor v krematoriích Bouhin a Tachan zahrnoval 4 duté sloupy z kovového pletiva, které pronikaly konstrukcí zvenčí. Do těchto kolon nalévali důstojníci SS krystaly cyklonu B, komerčního pesticidu na bázi kyseliny, kyanovodíkové, absorbované do porézních granulí. Při kontaktu se vzduchem tyto krystaly postupně uvolňovaly smrtící plyn, který se šířil po celé komoře. Postup vyhlazování se řídil zavedeným protokolem, který kombinoval systematický podvod s technickou efektivitou. Transporty vybrané pro zvláštní zacházení, administrativní eufemismus pro okamžitou plynaci, byly z železniční rampy směrovány přímo do krematorií. Příslušníci SS a vězni Sonderkommanda udržovali atmosféru zdánlivého klidu a nově příchozím dávali pokyny, aby se před přidělením do kasáren svlékli a podstoupili dezinfekční sprchu. Jakmile byli důstojníci SS uvnitř šatny, dali jim přesné instrukce. Pověsit oblečení na očíslovaná ramínka pro pozdější vyzvednutí, boty udržovat svázané tkaničkami a pamatovat si číslo ramínka. Někdy se pro posílení iluze rozdávaly malé kousky mýdla nebo ručníků. Tento proces podvádění pokračoval až do poslední chvíle, kdy byly do plynové komory odváděny skupiny až 2000 lidí. Teprve když byly dveře hermeticky zavřené, vyšla najevo skutečná podstata situace. Okamžik otrávení plynem představoval vrchol hrůzy. Lékař SS dohlížel na proces zvenčí, zatímco záchranář zaváděl krystaly cyklonu B skrz určené otvory. Během několika minut uvolněná kyselina kyanovodíková způsobila buněčné zadušení. Oběti pociťovali pálení očí, progresivní respirační tíseň, křeče a nakonec kardiorespirační zástavu. K úmrtí obvykle došlo během 10 až 20 minut. Ačkoliv proměnné, jako je okolní teplota, počet lidí natlačených pohromadě a dávka cyklonu B, mohli proces urychlit nebo prodloužit. Vnitřní uspořádání komory odhalilo konečnou, hroznou dynamiku. Těla byla často nacházena naskládaná do tvaru pyramidy, přičemž ta nejsilnější byla nahoře po zoufalé snaze dosáhnout vzácných molekul kyslíku u stropu. Mnozí vykazovali známky krvácení z nosu a krvavou pěnu v ústech a nose. Děti se často nacházely na úpatí těchto lidských pyramid, instinktivně chráněné svými matkami až do poslední chvíle. Po úniku plynu byl toxický odpad po dobu přibližně 20 minut odváděn pomocí nuceného ventilačního systému. Teprve poté vstoupilo na scénu Sonderkommando, jednotka složená z židovských vězňů, kteří byli nuceni manipulovat s mrtvolami v každé fázi následného procesu. Tito muži, vybraní pro svou fyzickou sílu, operovali pod neustálou hrozbou okamžité popravy, pokud by odmítli účast nebo projevili známky emocionálního odporu vůči přidělenému úkolu. Sonderkommando provedlo makabrózní sled operací s průmyslovou efektivitou. Nejprve oddělili propletená těla a často našli příbuzné objímající se v jejich posledních chvílích. Poté těla ostříkali hadicí, aby odstranili tělesný odpad a stopy plynu. Pak každé tělo prohlédli a zjistili, že na něm nejsou cennosti. Skryté prsteny, šperky zašité do spodního prádla, zlaté zuby. Specializovaný tým vytáhl zlaté zuby pomocí nástrojů podobných kleštím a kořist, uložil do kontejnerů pod dohledem důstojníků SS. Další skupina ženám stříhala vlasy, které pak balila do pytlů a později je přepravovala do Německa, kde je používala jako výplň do matrací, tepelnou izolaci do ponorek a jako průmyslové textilní vlákno. V této makabrózní ekonomice se nic nepromarnilo. Mrtvoly byly do krematorií přepravovány systémem výtahu v krematoriích 2. a 3. nebo přímým vláčením v krematoriích 4. a V. Těla byla ukládána na speciální nosítka
a vnášena do krematorií, které navrhla německá firma Topf & Söhne speciálně pro Osvětim. Každé krematorium mělo několik spalovacích pecí, 5 trojitých pecí v krematoriích 2 a 3 a 2 8muflové pece v krematoriích 4 a V. Tyto pece, zpočátku poháněné koksem a později směsí paliva, pracovaly při teplotách přesahujících 800 stupňů Celsia. Ačkoliv byl technicky navržen tak, aby se na mufl spopelnilo jedno tělo, tlak na zpracování maximálního počtu mrtvol vedl k zavedení až 3 těl, současně často kombinujících dospělé a děti, aby se optimalizoval prostor. Proces kremace trval přibližně 30 minut na jedno naložení, poté byly nespotřebované kostní pozůstatky ručně rozdrceny kovovými kladivy, dokud se z nich nestal jemný popel. Tento popel byl zpočátku ukládaný do kontejnerů, ale s rostoucím počtem obětí, zejména během masové deportace maďarských Židů v roce 1944, se začal vylévat přímo do řeky Visly, nebo se používal jako hnojivo na okolních zemědělských polích. Teoretická kapacita kremací dosáhla ohromujících čísel. Až 416 těl denně v krematoriích 2 a 3 dohromady a 1920 v krematoriích 4 a V během vrcholných deportací maďarských Židů mezi květnem a červencem 1944 tato zařízení fungovala daleko nad svou nominální kapacitu, což způsobovalo časté mechanické poruchy. Aby se to vyrovnalo, byly za krematoriem V vykopány velké kremační jámy pod širým nebem, kde byly na roštích vyrobených z železničních kolejí, které byly poháněny dřevem a lidským tukem shromážděným ze samotných pohřebních hranic. Současně spalovány stovky mrtvých těl. Provoz tohoto systému vyžadoval přibližně 900 vězňů rozdělených do směn, které zaručovaly nepřetržitý provoz 24 hodin denně. Tito členové Sonderkommanda žili izolovaně od zbytku tábora, v místnostech sousedících s krematorií, s mírně zvýšenými potravinovými příděly, aby si udrželi fyzickou pracovní kapacitu. Jejich osud byl však zpečetěn. Každé 3 nebo 4 měsíce byla celá skupina likvidována a nahrazována novými vězni, čímž se eliminovali přímí svědci procesu. Navzdory této systematické rotaci se některým členům Sonderkommanda podařilo částečně zdokumentovat své zkušenosti. Rukopisy pohřbené poblíž krematorií, objevené po válce, s klinickou přesností líčí technické postupy a se srdcervoucí lidskostí psychologický dopad jejich nucené práce. Tyto kroniky propasti, napsané muži jako Zalman Gradovsky, Leib Langfuss a Zalman Leventhal, představují jedinečná svědectví z epicentra vyhlazování. 7. října 1944, vědomi si své nevyhnutelné likvidace, zorganizovali členové Sonderkommanda zoufalou vzpouru pomocí hrubých výbušnin, pašovaných z muniční továrny Unie, kde pracovali vězni z ženského tábora, zaútočili na stráže SS a částečně zapálili krematorium Čvéš. Tento akt odporu, ačkoliv byl rychle potlačen popravou 451 účastníků, zůstává symbolem lidské důstojnosti tváří v tvář mašinérii genocidy. Počínaje listopadem 1944 zahájili táborové úřady v reakci na postup Rudé armády postupnou demontáž vyhlazovacích zařízení. Krematoria 2. a 3. byla částečně zdemolována výbušninami, zatímco části technického zařízení byly demontovány pro přepravu do jiných táborů. Tyto akce byly součástí systematického úsilí o odstranění důkazů o genocidě, které zahrnovalo pálení administrativních záznamů a rozptyl lidského popela. Rozsah vyhlazovací operace však zabránil jejímu úplnému utajení. Když sovětská vojska 27. ledna 1945 osvobodila Osvětim, našla nespochybnitelné důkazy, neporušené části krematorií, nástroje k extrakci zubů, plechovky s cyklonem B a tuny osobních věcí obětí. Tyto hmotné pozůstatky spolu s výpověďmi přeživších a zachovalou administrativní dokumentací umožnili přesně rekonstruovat fungování tohoto industrializovaného stroje smrti, který představoval technické a organizační vyvrcholení nacistické genocidy. Laboratoře bolesti, nejzvrácenější stránka nacistické medicíny. Na okraji Osvětimi, kde se smrt stala průmyslovým procesem, se pod rouškou lékařské vědy objevila další úroveň hrůzy.
Uvnitř bloku 10 koncentračního tábora Osvětim-Pil a určených kasáren v Birkenau proměnili akademicky vzdělaní lékaři Hippokratovi principy ve svůj protiklad. Místo léčení úmyslně ubližovali, místo zmírňování utrpení ho metodicky zesilovali. Blok 10 se vyznačoval obyčejným vnějším vzhledem, k nerozeznání od ostatních cihlových budov v hlavním táboře. Jeho interiér byl však upraven jako lidská laboratoř, pozorovací místnosti, základní chirurgické stoly, rentgenové zařízení a prostory pro experimentální subjekty. Zde byly pod rouškou vědeckého výzkumu prováděny postupy, které by v jakémkoliv běžném lékařském kontextu byly považovány za naprosté etické aberace. Lékařský personál provádějící tyto experimenty nebyli fanatici z okraje společnosti, ale profesionálové s bezchybnými akademickými kvalifikacemi. Josef Mengele, snad nejznámější z těchto lékařů, získal doktorát z antropologie a lékařský titul z univerzity ve Frankfurtu. Karl Klauberg byl renomovaný gynekolog s předválečnými vědeckými publikacemi. Eduard Wirtz, hlavní lékař tábora, pracoval před vstupem do S jako vážený venkovský lékař. Tato kombinace přísného vědeckého výcviku a absolutního morálního odcizení vytvořila podmínky pro systematické zkreslování medicíny. Experimenty prováděné v Osvětimi lze rozdělit do 3 hlavních skupin. Genetický výzkum, testování fyzické odolnosti a vývoj metod hromadné sterilizace. Každá linie experimentů reagovala na specifické cíle nacistického režimu, od pseudovědeckého ověření rasových teorií až po vojenské nebo demografické aplikace. Mengele zaměřil svou pozornost na dvojčata, zejména chlapce, pro jejich hodnotu v komparativních studiích. Jeho metodologie se řídila zavedeným vzorem. Po příjezdu, transportu, krampě osobně prozkoumával řady a hledal páry dvojčat. Když je identifikoval, vyřadil je z celkového výběru bez ohledu na jejich věk nebo fyzickou kondici a ubytoval je ve speciálních báracích, které ostatní vězni označovali jako Mengeleho zoo. Experimentální postup začal vyčerpávající dokumentací, přesnými antropometrickými měřeními, systematickými fotografiemi z různých úhlů, zubními formami a podrobnými záznamy o všech fyzických charakteristikách. Dvojčata byla podrobena pravidelným odběrům krve, lumbálním punkcím bez anestezie a opakovaným rentgenovým snímkům bez radiační ochrany. Mengele hledal korelace mezi vnějšími fyzickými vlastnostmi a vnitřními strukturami a pokoušel se identifikovat genetické markery rasové méněcennosti. Nejstrašnější fáze těchto experimentů nastala, když Mengele nařídil srovnávací chirurgické zákroky. Jedno dvojče podstoupilo intervenci, odebrání orgánů, křížové oplodnění nebo očkování patogeny, zatímco druhé sloužilo jako kontrola. Pokud jeden během zákroku zemřel, druhý byl usmrcen smrtící injekcí, aby se mohly provést simultánní srovnávací pitvy. Odebrané orgány byly uchovány ve formalínu a odeslány k další analýze do ústavu císaře Viléma v Berlíně. Z přibližně 3000 dvojčat, která prošla Mengeleho laboratoří, přežilo pouze 200. Svědectví těchto přeživších popisují nejen fyzickou bolest ze zákroků prováděných bez adekvátní anestezie, ale také psychické trauma z pohledu na sourozence, kteří byli mrzačeni, zatímco čekali na svou řadu. Souběžně se studiem dvojčat prováděl Mengele výzkum lidí s vrozenými fyzickými abnormalitami, případy nanismu, gigantismu nebo heterochromie, oči různých barev. Pro tyto studie byla zachována celá rodina Ovicových, rodinná skupina umělců s nanismem. Po dobu 18 měsíců podstupovali systematické extrakce kostní dřeně, zubů a svalových fragmentů, vždy bez anestezie. Jejich přežití bylo způsobeno výhradně jejich hodnotou jako vzácných exemplářů. V jiném sektoru, Osvětimi, prováděl doktor Horst Schumann experimenty se sterilizací zářením. Jeho postup zahrnoval vystavení varlat a vaječníků vězňů koncentrovaným dávkám rentgenového záření a následné pozorování destruktivních účinků na tkáň pohlavních žláz. Muži byli umístěni před rentgenový přístroj, který jim po dobu několika minut směřoval záření přímo na genitálie. Zbytek těla nebyl nijak chráněn. Dny nebo týdny po expozici Schumann chirurgicky odstranil varlata pro histologickou analýzu. Tyto zákroky
často prováděné nesterilizovanými nástroji a minimální anestezií, způsobovaly závažné infekce, nekrózu tkání a nekontrolovatelné krvácení. Přeživší oběti utrpěli popáleniny z vnějšího ozáření, chronickou bolest a dokonce i trvalou sterilitu, i když za nepřijatelně vysoké lidské náklady na program masové sterilizace. Zároveň v bloku 10 Karl Klauberg vyvíjel alternativní metodu nechirurgické sterilizace žen. Jeho technika spočívala v injekčním vstřikování dráždivých chemikálií přímo do dělohy, což způsobovalo silný zánět, který vedl k zjizvení a zablokování vejcovodu. Používala kombinaci formaldehydu, dusičnanu stříbrného a dalších žíravých sloučenin, zaváděných pod tlakem bez anestezie nebo základních aseptických podmínek. V červnu 1943, spokojený s předběžnými výsledky, Klauberg napsal Himmlerovi: Metoda nechirurgické sterilizace, kterou jsem vyvinul, je prakticky k dokonalosti. Zkušený lékař s 10 asistenty dokáže sterilizovat 1000 žen za jediný den. Tato industrializace, nucené sterilizace, odrážela stejnou mentalitu, která v přilehlých krematoriích proměnila vraždu v tovární proces. Další experimenty v Osvětimi zkoumaly limity lidské tělesné vytrvalosti, často s ohledem na vojenské aplikace. Vězni byli ponořováni do nádrží s ledovou vodou, aby se studovaly účinky podchlazení a otestovali metody resuscitace německých pilotů sestřelených nad studenou vodou. Jiní byli podrobeni dekompresním komorám simulujícím extrémní nadmořské výšky, kde trpěli vzduchovou embolií, křečemi a smrtí zadušením, zatímco lékaři měřili jejich výdrž. Testy tolerance žízně vyžadovaly, aby skupiny Romů pily pouze chemicky upravenou mořskou vodu, přičemž se pozorovala její postupná degradace vedoucí k fatální dehydrataci. Experimentovalo se také s různými infekčními agents, tyfem, malárií, plynovou gangrénou, infekční hepatitidou. Vězni byli záměrně očkováni a ponecháni neléčení, aby se zdokumentoval přirozený průběh nemoci, což by mohly být užitečné informace pro vojenské zdravotnické jednotky. Klinický chlad dokumentace kontrastuje s realitou utrpení, které zaznamenávala. Lékařské zprávy, psané precizním technickým jazykem, podrobně uváděly tělesné teploty, úrovně vědomí a výsledky krevních testů, aniž by se zmínili o křiku, prosbách a agónii subjektů. Klinické fotografie zobrazovaly léze, deformace nebo patologické procesy, jako by pacienti byli pouhými anonymními vzorky, nikoli lidskými bytostmi. Výběr subjektů pro tyto experimenty se explicitně řídil rasovými kritérii. Židé, Romové a slovanští vězni byli považováni za jednorázový materiál. Lékaři tuto léčbu ospravedlňovali porušením Hippokratovy přísahy. Argumentovali, že jejich primární loajalita spočívá v německém národním celku a že utrpení rasově méně cenných jedinců je ospravedlnitelné, pokud přináší užitečné znalosti pro německou medicínu. Zapojení instituce rozšířilo odpovědnost nad rámec jednotlivých lékařů. Vzorky, analýzy nebo experimentální výsledky obdržela univerzita ve Štrasburku, Hygienický institut SS, farmaceutická společnost Bayer, součást IG Farben a různé univerzitní nemocnice. Tato akademická a průmyslová spolupráce poskytla zdání vědecké legitimity, v podstatě trestním řízením. Konečný cíl experimentálních subjektů byl předem určen. Ti, kteří zákroky přežili, často s trvalým poškozením, byli popraveni smrtící injekcí fenolu přímo do srdce, aby bylo možné provést pitvy bez posmrtných změn, které by zkreslily výsledky. Celá těla nebo specifické orgány byly odesílány do německých zdravotnických zařízení k dalšímu studiu, označeny identifikačními čísly, která zakrývala jejich lidský původ. Paradoxně, nacistická byrokratická puntičkářskost zanechala záznamy, které později umožnily tyto zločiny zdokumentovat. Žádosti o vybavení, pravidelné zprávy, mezirezortní korespondence a archivní fotografie poskytly nespochybnitelné důkazy během norimberských procesů a následných soudních řízení. Mnoho zúčastněných lékařů však uniklo spravedlnosti. Mengele uprchl do Jižní Ameriky, kde žil až do roku 1979, aniž by čelil soudu. Klauberg se po krátkém věznění v Sovětském svazu pokusil obnovit svou lékařskou praxi v Německu.
než byl v roce 1955 zatčen, ale zemřel ještě před soudem. Dědictví těchto experimentů vyvolává přetrvávající etická dilemata. Znalosti, získané mučením a vraždami, jsou nenapravitelně poskvrněny, ale některá pozorování o hypotermii nebo extrémní fyziologii se dostala do současné lékařské literatury, obvykle bez uznání jejich původu. Po norimberských procesech vyvinula mezinárodní lékařská komunita specifické etické kodexy pro výzkum na lidech, které stanovily informovaný souhlas jako absolutní a nezpochybnitelný požadavek. Těch několik málo přeživších těchto experimentů si s sebou odneslo nejen fyzické jizvy, ale i hluboké psychické trauma. Mnozí zažili to, co bychom dnes poznali jako posttraumatickou stresovou poruchu s opakujícími se nočními můrami, chronickou úzkostí a celoživotní nedůvěrou k lékařskému prostředí. Pro některé, jako například pro dvojče Evu Mozeskorovou, která přežila trauma, zahrnovala cesta k osobnímu uzdravení radikální akt odpuštění. Pro jiné byla jedinou možnou reakcí vytrvalé svědectví, které by zajistilo, že se na tyto události nikdy nezapomene, ani se neopakují. Ženy z Osvětimi, znásilněné byti, zapomenuté. V březnu 1942 za štěkotu německých rozkazů a práskání bičů prošla branami Birkenau první skupina 999 židovských žen, převezených z tábora Ravensbrück. S nově oholenými hlavami a zesláblými těly označili formální vznik ženského tábora v Osvětimi, prostoru, kde všeobecná hrůza komplexu nabývala specificky ženských rozměrů. Ženská část se původně nacházela v sektoru BII v Birkenau, obdélníkové oblasti ohraničené elektrickým ostnatým drátem s teoretickou kapacitou pro přibližně 20 000 vězňů, ačkoliv v době největšího přeplnění mohla pojmout až 30 000. Oblast byla rozdělena na podsekce dalšími ploty z ostnatého drátu, čímž vznikly izolované bloky, které usnadňovaly kontrolu a bránily komunikaci mezi skupinami. Ženy trpěly stejnými nelidskými podmínkami popsanými výše v celém táboře, ale se specifickými zranitelnostmi souvisejícími s jejich ženským postavením. Úplná absence menstruačních hygienických produktů byla další formou degradace. Společné toalety byly stejně primitivní. Dlouhé cementové okapy s kohoutky rozmístěnými od sebe, které v určitých časech dodávaly užitkovou vodu. Naprostý nedostatek hygienických prostředků, mýdla nebo vložek vytvářel ponižující situace, zejména během menstruace. Vězni se uchylovali k improvizaci z kousky hadrů nebo papíru, pokud byly k dispozici, a nutně je opakovaně používali po celý život. Proces prohlídky a dehumanizace byl podobný procesu popsanému u všech vězňů, ale zahrnoval prvky ponižování zaměřené konkrétně na ženy. Pro věřící židovské ženy představovalo tetování také duchovní porušení, protože jejich víra zakazovala úpravy těla. Administrativní struktura ženského tábora odrážela obecný systém v Osvětimi, ale s vlastními charakteristikami. Zpočátku pod dohledem mužských stráží SS v roce 1942 přešla kontrola primárně na strážkyně Aufseherinnen, německé ženy naverbované do služby. Na rozdíl od SSáků, tito dozorci nevyžadovali žádnou předchozí politickou příslušnost a předtím, než převzali absolutní moc nad tisíci vězňů, absolvovali pouze 6týdenní výcvik. Někteří Aufseherinnen se proslavili svou výjimečnou brutalitou. Maria Mandlová, hlavní dozorkyně ženského tábora, známá jako Bestie, zavedla do trestů specifická vylepšení, nutila vězně klečet celé hodiny na ostrém štěrku nebo držet zdvižené ruce s těžkými kameny, dokud se nezhroutili. Irma Grese, sotva 20letá, použila bič vystužený drátem a pustila svého vycvičeného psa na slabé vězně. Pod tímto vnějším dohledem fungovala vnitřní správa prostřednictvím hierarchie vězeňských úředníků. Blokova, vedoucí kasáren, a Stubova, vedoucí sekce, byli vybíráni z řad vězňů veteránů, obvykle nežidovského původu, dostávali minimální privilegia. O něco větší příděly, přístup k dalšímu oblečení, výměnou za udržování pořádku a produktivity svých podřízených. Tato struktura vytvářela úmyslné vnitřní rozpory a podkopávala přirozenou solidaritu mezi oběťmi. Vězeňkyně vykonávaly mnoho stejných pracovních úkolů jako muži.
ale některé úkoly konkrétně využívaly jejich ženského postavení nebo dovedností tradičně spojovaných se ženami. Pracovní režim žen na polích zahrnoval různé úkoly, všechny charakterizované nepřiměřenými fyzickými nároky na těla, oslabená chronickou podvýživou. Ostatní vězni byli přiděleni k zemědělským pracím na okolních polích, kde pěstovali zeleninu určenou výhradně pro SS, zatímco se živili minimálními dávkami. Průmysloví komandové posílali skupiny do blízkých továren, jako je Union Ordnance Plant, kde ve 12-hodinových směnách vyráběli komponenty munice. Stavební a údržbářské práce vyžadovaly přemisťování těžkých materiálů, hloubení příkopů nebo čištění latrín, často za extrémních povětrnostních podmínek, bez odpovídajícího ochranného oblečení. Mateřství v Osvětimi představovalo dvojitý rozsudek smrti. Ženy, u kterých bylo během počátečního výběru zjištěno, že jsou těhotné, byly poslány přímo do plynových komor. Ty, jejichž těhotenství se projevilo po přijetí, čelili před rokem 1944 dvěma možným osudům: nucenému potratu s následným návratem do práce nebo výběru pro lékařské experimenty pod dohledem lékařů, jako byli Karl Klauberg nebo Josef Mengele. Porody v táboře před rokem 1944 vždy skončily tragicky. Porody probíhaly v naprosto primitivních podmínkách, bez řádné lékařské péče a základních hygienických opatření. Pokud matka i novorozenec přežili porod, byli oba obvykle posláni do plynových komor, nebo v některých zdokumentovaných případech byl novorozenec zabit smrtící injekcí nebo utonutím zdravotnickým personálem S. Pouze po krátkou dobu v letech 1944-45 na Himmlerův přímý rozkaz v reakci na měnící se politické okolnosti bylo některým dětem narozeným v táboře dovoleno přežít se svými matkami. V bloku 17 v Birkenau byla zřízena základní školka. Podmínky však zůstávaly tak nejisté, že většina těchto kojenců nepřežila déle než několik týdnů kvůli podvýživě, vystavení chladu nebo infekčním chorobám. Disciplinární systém uplatňovaný na vězeňkyně zahrnoval tresty specificky navržené tak, aby ponížily aspekty ženské identity. Trestné holení, prováděné veřejně za drobné přestupky, zneužívalo kulturní spojení mezi vlasy a ženskostí. Nucené odhalování, nutící ženy zůstat nahé celé hodiny na centrálním náměstí tábora, někdy i při teplotách pod bodem mrazu, instrumentalizovalo fyzickou zranitelnost a skromnost jako mechanismy kontroly. Fyzické tresty, uplatňované Aufseherinen, projevovaly zvláštní krutost. Údery byly často namířeny do citlivých oblastí, jako jsou prsa, genitálie nebo spodní část břicha, což způsobovalo trvalé poškození reprodukčních orgánů. Někteří, obzvláště sadističtí dozorci, si vyvinuli personalizované techniky. Irma Gresse byla známá tím, že cíleně byla prsa mladých vězeňkyň. Elizabeth Rappert se nutila k namáhavé gymnastice, dokud se nezhroutila. Juana Bormanová použila svého vycvičeného německého ovčáka k útoku na libovolně vybrané vězně. Systematické sexuální napadení mělo mnoho podob. Od přímého násilí až po institucionalizovaný nátlak. Ačkoliv to nacistické rasové zákony technicky zakazovaly, znásilňování vězeňkyň se odehrávalo beztrestně, zejména během převozů nebo práce mimo hlavní tábor. Systematičtější byl výběr mladých žen, donucených nevěstinců zřízených v Osvětimi-Iknej, kde byly nuceny sexuálně sloužit privilegovaným vězňům jako zvrácená pobídka ke zvýšení produktivity. Pravidelné výběry v ženské oblasti se řídily specifickými kritérii. Kromě zjevné fyzické slabosti, známek nemoci nebo neschopnosti pracovat, byly ženy hodnoceny i podle vzhledu. Ti, kteří byli podle libovolných měřítek považováni za neestetické, jizvy v obličeji, asymetrie těla, kožní vady, byli často terčem eliminace, což odhalovalo zvrácený estetický rozměr nacistického konceptu života nehodného života. Navzdory těmto podmínkám se objevily specifické formy ženského odporu a solidarity. Vznikaly venkovské rodiny, skupiny žen, které sdílely vzácné jídlo, starali se o sebe během nemocí a poskytovali si kritickou emocionální podporu. Tyto neformální, často mezigenerační struktury obnovovaly ztracené rodinné vazby a výrazně zvyšovaly šance na přežití. Organizovaný odpor se projevoval i mezi vězni.
Nejlépe zdokumentovaným případem je případ Rozy Roboty, Ali Gertnerové, Reginy Safirsteinové a Esther Weizblumové, které během práce v muniční továrně Union pašovaly malé množství střelného prachu, ukrytého v lemech nebo zabaleného v provizorních hygienických vložkách. Tato výbušnina dodaná Sonderkommandu umožnila částečně úspěšné povstání v říjnu 1944, které zničilo krematorium Tvaty. 4 ženy byly zajaty, brutálně mučeny a veřejně oběšeny 6. ledna 1945. Mezi další formy odporu patřilo tajné vzdělávání, zejména mezi polskými vězni. Tajné praktikování náboženských rituálů a umělecká tvorba. Kolektivně memorované básně, ústně předávané písně a malé kresby na ukradených materiálech uchovávaly fragmenty lidstva v prostředí určeném k jeho vymýcení. Mentální zaznamenávání zvěrstev s výslovným záměrem později, pokud by někdo přežil být svědkem, představovalo další akt odporu, odhodlání, aby se svět dozvěděl pravdu. Když se v lednu 1945 blížila Rudá armáda, bylo z Birkenau evakuováno přibližně 15 000 žen. Oslabení léty podvýživy a nemocí, nuceni pochodovat v extrémních zimních podmínkách bez dostatečného přístřeší, během těchto pochodů smrti zahynuli tisíce lidí. Přibližně 2000 žen, které byly příliš nemocné na to, aby mohly chodit, bylo ponecháno v táboře, kde je 27. ledna našly sovětské jednotky. Ženský tábor v Osvětimi představuje specifickou kapitolu v rámci širších hrůz holokaustu. Prostor, kde se genderová zranitelnost protínala s rasovou a politickou perzekucí, což vytvářelo specifické zkušenosti utrpení. Z přibližně 200 000 žen, které prošly ostnatým drátem, přežilo pouze 30 000. Jejich svědectví odhalují jak hloubku lidského utrpení, tak mimořádnou schopnost zachovat si důstojnost a solidaritu i v těch nejextrémnějších situacích. Poslední pochod, jak se nacisté pokusili vymazat Osvětim. V polovině ledna 1945 se východní fronta rychle rozpadala. Sovětské divize postupovaly na německé území tempem, které znepokojilo nacistické vrchní velení. Heinrich Himmler, vědom si důsledků pádu osvětimského komplexu do rukou nepřítele, vydal rozkaz k evakuaci, který měl nastartovat závěrečnou fázi historie tábora. 17. ledna pod olověnou oblohou, která předznamenávala sněhovou bouři, velitelé SS v Osvětimi obdrželi oficiální telegram nařizující úplnou evakuaci komplexu. Nešlo jen o logistický přesun, ale o operaci s dvojím účelem. Zabránit sovětským silám v nalezení fyzických důkazů o systematickém vyhlazování a zabránit tisícům vězňů, potenciálních svědků, v tom, aby vypověděli, co se stalo. Administrativní aparát tábora okamžitě zahájil přípravy na tuto hromadnou evakuaci. Následující dny byly plné frenetické činnosti. Týmy vybraných vězňů pracovali pod ozbrojeným dohledem, ničili administrativní dokumenty, částečně demontovali zařízení pro plynování a kremaci a mazali fyzické důkazy genocidy. Komíny krematoria, které po léta neustále vypouštěly kouř, byly vyhozeny do povětří. Zničení vyhlazovacích zařízení bylo provedeno narychlo, ale rozsah genocidní operace zabránil jejímu úplnému utajení. Zůstalo by dostatek hmotných důkazů, které by tyto zločiny doložily. Zároveň byly organizovány kolony vězňů k evakuaci. Z přibližně 67 000 vězňů, kteří v komplexu zbývali, bylo asi 58 000 shledáno způsobilými k odchodu. Kritéria výběru byla brutálně jednoduchá. Ti, kteří vydrželi stát, měli být evakuováni. Zbytek, přibližně 9 000 lidí, kteří byli příliš nemocní nebo slabí na to, aby chodili, by byl ponechán svému osudu. Mezi 17. a 20. lednem 1945 uprostřed polské zimy, kdy teploty často klesly pod 20 stupňů Celsia, začaly to, co přeživší později nazvali pochody smrti. Vězni, seskupení v kolonách o 500 až 1000 lidech, střežených ozbrojenými příslušníky SS, se vydali pěšky na železniční stanice vzdálené 55 až 63 kilometrů, odkud byli transportováni do dalších koncentračních táborů v říši. Podmínky těchto nucených pochodů představovaly snad vrcholný projev
systematické krutosti systému koncentračních táborů. Vězni, oblečení v lehkých pruhovaných bavlněných uniformách, často bez kabátů a vhodné obuvy, postupovali po zasněžených silnicích. Zásoby potravin prakticky neexistovaly. Mnozí dostali na začátku pochodu jedinou dávku chleba, což nestačilo na několik dní extrémní fyzické námahy. Pokyny pro dozorce SS byly jasné. Každý vězeň, který se zdržoval, zhroutil se vyčerpáním nebo se pokusil o útěk, měl být okamžitě popraven. Svědectví přeživších a polských civilistů, kteří byli svědky těchto kolon, popisují stezky značené mrtvolami ve sněhu. Někteří vězni, vědomi si toho, že s nimi nebudou moci držet krok, se před zastřelením dobrovolně přesunuli o několik metrů z cesty a dali přednost rychlé smrti před mučivou kombinací vyčerpání a zmrznutí. Odhaduje se, že během těchto evakuací zahynulo přibližně 15 000 lidí, kteří byli zabiti zaostávajícími za okolím nebo byli přemoženi smrtící kombinací podchlazení, vyčerpání a podvýživy. Ti, kteří přežili, byli převezeni do táborů jako Gross-Rosen, Buchenwald, Mauthausen nebo Bergen-Belsen, kde mnoho z nich zemřelo před konečným osvobozením spojenci v dubnu až květnu 1945. Jak kolony evakuovaných křižovaly zimní krajinu, Osvětim byla postupně opouštěna. Poslední kontingenty S narychlo zničili spisy a odpálili výbušniny ve zbývajících krematoriích. 23. ledna 1945 provedli závěrečnou inspekci a zahájili svůj vlastní ústup na západ, přičemž za sebou zanechali komplex prakticky prázdný, s výjimkou přibližně 9 000 vězňů, kteří byli považováni za neevakuovatelné. Tito opuštění lidé, většina z nich smrtelně nemocní, prožívali dny naprosté nejistoty, bez stráží, ale příliš slabí na útěk, bez organizovaného jídla, ale občas s pomocí vězňů, kterým se podařilo ukrýt, aby se vyhnuli evakuaci, přežívali v limbu mezi jistou smrtí a osvobozením, které se zdálo nepravděpodobné. 28. ledna 1945 konečně dosáhly předsunuté jednotky 60. armády 1. ukrajinského frontu Rudé armády perimetru Osvětimi. První sovětští vojáci, kteří vstoupili, včetně poručíčky Elizavety Gromové, se setkali s výjevy, které se vymykaly lidskému chápání. Podle zdokumentovaných slov majora Anatolie Šapira, který velel první jednotce, jež vstoupila do Osvětimi Prištku, nedokázali jsme pochopit, jak mohli být muži, ženy a děti, které jsme našli, stále naživu. Byli to kostry, byli oblečeni v promočených, pruhovaných uniformách a byli několik dní opuštěni bez jídla a teplé vody. V celém komplexu, včetně Birkenau, vojáci našli podobné scény extrémní zkázy. Mezi kasárnami ležely stovky nepohřbených těl. Mnoho přeživších bylo tak oslabených, že se nemohli pohnout ze svých palant a někteří ve stavu šoku nebo delíria stifu zpočátku ani nepochopili, že byli osvobozeni. První kroky Sovětů byly pragmatické a naléhavé. Vojenské lékařské týmy zřídili dočasné polní nemocnice v bývalých administrativních budovách. Lékařské zákroky musely být prováděny s maximální opatrností. Byly zřízeny mobilní kuchyně, které měly za úkol poskytovat jídlo, ale mnoho vězňů, zoufale hladových, trpělo těžkými střevními komplikacemi z rychlého požití běžného jídla po letech hladovění. Přibližně 300 přeživších zemřelo v týdnech po osvobození, jejich těla byla příliš oslabená na to, aby se zotavila i s lékařskou pomocí. Rozsah zdravotní situace brzy překonal dostupné vojenské zdroje. Polské civilní obyvatelstvo Osvětimi a okolí bylo požádáno o pomoc. Mnozí reagovali tím, že přinesli jídlo, oblečení a léky, ačkoliv byly zdokumentovány i případy, kdy místní obyvatelstvo, protchnuté přetrvávajícím antisemitismem, odmítlo poskytnout pomoc židovským přeživším. Souběžně se záchrannými operacemi byl okamžitě zahájen systematický proces dokumentace. Sovětská státní mimořádná komise pro vyšetřování válečných zločinů doprovázela vojenské jednotky právě za tímto účelem.